A já jsem Maky, vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady zase medvěda. Jo. A jsem normální člověk. Jsem normální člověk. To bych neřekl. Cože? Právě jsme točili i videjko k Vendovi, takže určitě asi ho vydá dřív, ale to nevadí. Říká vám to taky. A musím říct, jde mi to líp než Vendovi. Ale zatím jsme nebyli medvědi, což nás trošku mrzí. Jednou jsem umřela já, jednou Venda, nebo dvakrát, no to je jedno. A Vendo, máš zatím něco? Já totiž ne. Já už mám ten červený, takže já už dělám ten... Vidím barvy, teda ale jako jenom ty tlačítka, jo, prosím. Já zase slyším telefonát. Počkej, oni ty barvy jsou někde tady vzadu, ale... Já už mám jedny barvy. No teda barvy, ty červený světílka, to už máme. Dobře, jo, tamhle jsem viděla taky, ale já jdu teďka napsat barvy. Co je? Tak tady nejsou, prčit, tady není název. Medvěd! Až tak, já jdu udělat puzzle. Pojďte z strany. Doufám, že ho ke mně nepřitáhneš. No nepojdou všichni za mnou! No, lidi, říkal to i Venda ve svém videu, když nás takhle potkáte, nechoďte všichni za náma, protože akorát nás takhle zabijete. Jo. A je to taky nefér, nebo když jste i medvědi, tak nechoďte furt jenom za nás, že je to nefér vůči nám. Ne, kvůli ostatním, ale kvůli nám. O, už máme jenom 6 lidí. Oho. A takže tak, takže prosíme vás. Jop. Jinak mám puzzle, super. Super. Já si vím, kde je sejra, takže udělám asi sejra. Uděláš sír, dobře. A já bych ráda jako našla nápis. Ten jsem vůbec nenašel, no. Já vím, kde jsou ty tlačítka, ale právě ten nápis jsem ještě jakože neobjevila a tam, co většinou je, tak není. Což je úplně na prd. To teda. Počkej, jo, sejra tady není. Tak asi někde jinde? Já jsem minule byl tady v tom baráku a tady byl no. Sejra na stole a Sejra tu není. No jo, tak oni už... to Vendo mění, víš? Jako... Ne, ne, je, byl v jiný místnosti jenom. Dobře. No a on se jde medvěd. Ne! Já chci vypadni. Nápis. Běž pryč. Běž pryč, sakra, to nebyl skočím. Zatím tam nikdo nenapsal, jaký je nápis. To je v háji. Ještě máme krásný 2 minutky. Tam je jedna holka. Jsme jenom 4. No, já to vidím, jednu holku teďko zabil. No. Ale on jde teďko nahoru, asi předpokládám. Nahoru? Jo, on jde k tomu baráku. Tak tam nejdu. Tak, já jsem udělal toho medvěda s tím sejrem. Jo, tak musíme najít už jenom nápis. Možná bych taky věděl, kde je nápis, já se schválil kouknout. Snad ho najdu. Sýr, počkej, on má sýr. Ten kluk. Já jo, jsem ho udělal. Jo, ty jsi ho udělal, tak on to udělal taky teďka. Tak já budu muset jít asi k tomu baráku. Protože ten nápis jsem zatím nenašla stále. A ty už máš ty tlačítka? No, ty jsou tam u toho... vpravo, úplně na mapě. Že zase medvěd. Tak tam je... Kde seš? No... Venku. A kde? Nahoře, dole. Dole. Dobrý. Já jsem ještě úplně nahoře, víš, tak zkouším, jestli nebude náhodou ten nápis v tom baráku. Jo, takhle, no. Víš? To nevím, ale... Hele, 27 sekund to nějak přežijem, doufám. A pak, sakra. No, nedivil bych se, už jsem 3 lidi. Oh, jo, tady je sýr. Ty tam už máme. Já vím, ale našla jsem sýr, jenom ti to informuju. Dobře. To je zatím žádný nápis. To je v háji, hlavně, že mám dýni. Že máš dýni. Medvěd je tam vzadu, jasně. Dobrý, je to v pohodě, 6 sekund a máme vyhráno. Jo, já jsem akorát nahoře a stále nic. To je divný. A, kašlu na to. Jo, vykašli se na to. No, dobrý, vyhráli jsme, super, takže počkáme na další hru. Jop. A jinak vím, že Vendo, ty jsi skupoval teda nějaký ten efekt na svýho medvěda. Jo. A co máš? Kupoval jsem si, že se ti zvětšejí hlavy a vybouchnou, jakoby. Čekaj, asi. Na to se kouknem. Jsem na to zvědavý, jako já zvětšej teda... se ti hlavy. Musel bych být medvěd, jo? Musel bych na to být štěstí. Což bude trošku Smula. Problém, protože já to štěstí nemám. Tak počkáme a uvidíme, jaký budou mapy. Už je jenom 4 sekundy, 3.
Vandelína, jakou budem volit? Laborku. Chceš Laborku? Tam jo. Jsme ale v háji, víš to, že nás tam hned zabijou. Nevadí, dáme tam prostě, to je blbá mapa. Je škoda, že zatím tam nic nepřidali jako za nový mapy. Je škoda. Ale snad jednou tam něco přidají. Prej přidali nějaký nový skiny, ale nevím jo, jaký. To jsem viděla, no. No. Já to vidím na to v tvých očích. Já to viděl! Ne, teďka ti to řeknu, ale nejsem taková svině. Prostě... Lidi, mám krásný skin, já si myslím. Maky najednou vidíte ty ďábelský oči v jejich očích. To zněl divně, viď? Ďábelský oči v jejich očích? Jo. Ani nevím, že jsi to řekl. Jakože, vím, že jsi něco takového řekl. Je, hele, mám barvy. Neřeknu ti je. Ono ta... Je, Vendo! Běž to haj, co to máš? Dobrý, co? Co to je? Počkej, mrtvá. Běž pryč. Běž pryč, už tam nejsem, víš to? Jsem šla za někým jiným. Za kým? Já mám barvy. Ne, vlastně, ne, to jsou jiný barvy. Pojď sem, umři. Kam utíkáš? Umři. Maky, běž do háje. Je, slyšela jsem sír. Jo, tyhle barvy. No. Tak já jsem našla ten, jakoby, ten nápis. No a řekneš mi? No, už nevím. Už tam nejsem. A chci říct, kde jsou? Kde? Tam, za vodou v rákosí. Já to čekal, že to řekneš úplně. Úplně jsem to totálně čekal. Jste jenom čtyři. A kde seš, Vendo? Nepovím. Proč mi to nepovíš? Protože dělám puzzle. Víš to, že už ti to píšou do chatu, že jsem to já? Jo. Seš profláklá. Ano. To je dobře. Tak, cajku. Vendo, kam jsi běžel? Já tady sám jedinej dělám ten puzzle. Jo. Jak ti máš, že už jsou jenom tři? Makino, běž do háje! Pardon, komu teďka upadly uši? Bože! Jo, teďka tam někdo píše do toho, do chatu, ty barvy. To není fér, lidi. Ale... Ona je na mě ošklivá. Nejsem na tebe ošklivá, jenom občas. Aha. Jo, tenhle ten kluk to psal. Počkej, on mi zdrhl. Je hrozný, jako tady prostě takhle zabíjí ne, furt. Ne, on se mi ztratil. Váj. Blbý dva lidi a jsou nejhorší hledat je. A chceš pomoct? Ne, v pohodě. Já jsem ti nechtěl z té pomoct, to nevadí. Bože. Ach jo, kde jsou? Já tě nebudu radit. To je celkem na prd. Proč? Že mi nechceš radit. Ale no tak. Ale myslím si jako na to, že to je jako takhle velká mapa, tak je to prostě velká mapa. To je ono. Takový na prd. Takový, nevím už kudy jsem šla, kudy ne, protože to je všude stejný. Až tak? Jo. A víš tomu? Smatená. Ano. Malá místnost, malé uličky, černé uličky. Já fakt nevím to. A, ale jeden, umři. A ten druhý kempí v sadce, že jo? Hele, řeknu ti. Jo, kempí. Tam za bednama v rákosí. Kde? Za bednama. A za jakýma, víš to? Vím, no, ale neřeknu. Máš ještě 40 sekund. Takováhle svinika seš. Maky, můžeš mi vysvětlit, co to sakra máš za medvěda? Nevím. Dobrej, ne? Jak dobrej? Co to je za hruzu? Takovej vošklivej. No. Takovej roztomilej, zelenej. Fuj. Za bednama, jo. Jop. Ty vole, to je celkem nefér. No, ale nemám myslím si, že jsi daleko. Nemám ráda lidi, kteří kempějí. Jo, když půjdeš rovně,
běž rovně. Ano. Po schodech nahoru, jo. Pak nahoru, doprava. Ano. A ještě to možná stihneš. A doprava. Dobře. A rovně. No, běž ještě. Tak ne, to někde jinde. Tak teď jsem se zmátl sám. Venda neumí zase radit, jo? Vidíte to? Já jsem úplně mimo. Hrozný. Ale máš fakt pravdu, je to tady takový... Takový všude stejný. Jo. Naprd, a Venda zase neumí radit, jo? Příšarný. Ale no tak. Dáme ještě jednu hru. Jo. A šup, překlikni se. Hele, a máš dokonce v nově v Robloxu emoty, hele. Jo, já jsem se všimla, ano. Docela dost to tady začali lidi používat, a dokonce jsou zdarma některý, což je super. No, vidíš. Tak, jakou teda dáme mapu, teďko za 4 sekundy se nám nějaký ukážou. Jedna. Jo. Hmm. A jdeme tuhle, tu jsme ještě neměli. Ne, tu jsme měli. Myslíš? Já nevím, my jsme měli teďka všechny. Já ji neznám, třeba. To je ten s tím velkým barákem, ne, jak se tam schovával, ne? Myslíš? No já myslím, ne, že... Ne, to je stej tejta. Jo? Fakt? Jo. Myslíš? Vím to. No, já nevím. Já jsem zase Survivor, dělá si... Já taky. Já nevím. Fakt. No, Tomas je... To dopadne. Jo, počkej, to je takováhle... No, vidí, že jsme ji už měli. Ale stejně nevím, kde to je a budu asi příkat. Pardon, lidi. Dobře. A můj krk. Medvěd. Tak to tam nejdu. Aha, to je zeď. To je zeď. Já teda jako nemůžu najít vůbec nic. No, zatím chodím jenom po trávě. O trambičce krásné, zelené. Až tak? Prdele, medvěd. Pardon. Ale on je vzoru nohama. Cože? A jo, co? Jsem asi mrtvá. Já jsem našel takový ty barvy, že můžeš jako ťukat je už. Ale... Nevím. Jo, jako... už je vidím. No, hele, makej, tady jsem. Jo. Tady. Viděla jsem. Už za tebou nejde. Támhle jde. Já jdu nahoru. Už za tebou. Utíkej! Proč? On tam šel, viděl nás podle mě. Ale víš to, že odsaď se nemůžeš dostat. Já mám Sejra. Aha. Ale Sejra. Počkej, někdo umřel. Chceš Sejra, Maki? Nechci Sejra. Nemáš chuť na Sejra? Ne. Měla bych? Já nevím. Dobře. Jde to nějaký zničený? Jo, tam jsem taky na to předtím koukala. Ty ježiš, takový na houby, já nic nenašla. Já jenom ten Sejra. A tlačítka. A to je hlavní, Sejra. Sejra. A jdu třeba tady do baráku. Já nevím, já jdu hledat... Sejra. Jo, nebo už dělali Sejra, běžte do háje. A co já teď s tím Sejrem? Nevím, no. Tak jako mám tady furt s tím chodit, nebo jako já? No, yes, a má barvy? No. Chceš u toho? Nejsem. Tak tam běž. A já nevím, kde to bylo. Ježiš. Medvěd! Počkej, jo, vím asi, kde to bylo. Tak tam běž, a ti řeknu. Tak říkej, piš to. Jo, počkej, už to máš v chatu. Barvy jsou fialová, zelená, černá, zelená. Jo, tady je Sejra. Dobře, Maki, máš taky jsem mrtvá, jo, víš to, že jsou tady dva medvědi? Co? Dva medvědi! Jsem mrtvá! Doha. Je a jo, fialová, zelená, černá, zelená. Jsem mrtvá. No já teďko znovu dělám další puzzle. Takže bychom to ještě možná mohli stihnout. No. Špatný. Takže jo. No, je to tak dobrý. To zkus, já dám spectate. Medvěd! Jsou tam dva, jo. Je lolpko, lphd a Tomas. Je, vidím Vendu. Jo, a medvěda. Já se s tím budu točit kolem dokola. Chce ti nadbíhat, bacha. Ne! Mám asi pro tebe špatnou zprávu, Vendo. Ne! Asi umřeš. Ne! Jseš mrtvej.
Já mu utek. Ne, je za barákem. Já taky. Ne, ne. Jo. Já to vyhrál. Ty, 0-0. Jo, vyhrál. No, já si myslím, že tady jsem to mohli ukončit. Jo. Veď, Mendo. Skon jsem jednou byla medvěd, ale bohužel jsem umřela opět. A uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.